Servus. Stáli jsme před nelehkým rozhodnutím, zda jít do Doupěte Harpí anebo za Filipou Eilhart. Po dlouhým a namáhavým rozhodování mi došlo, že je to v podstatě úplně jedno, protože Harpie nebo Filipa, teď je to vlastně úplně jedno, že jo? Harpie čtou sny nebo dokážou sebrat sny a Filipa dokáže číst myšlenky, jak jsme se přesvědčili, když jsme jí teda neřekli úplnou pravdu, ale zvolil jsem teda podle toho, abych nemusel chodit tam a zpátky, protože kdybych šel za Filipou, tak potom bych šel sem, pak zase za Filipou, takže to spojíme v jedno a vydáme se teda do Doupěte Harpí a pak rovnou půjdeme za Filipou. Neboli zvolil jsem nejkratší cestu. Ale teď jsem zvědavej. Kurzo, tady to možná bude hodně bolet. Protože to jsou tyhle ty harpie celá no. Tady to možná bude hodně dřít, než se dostaneme tam, kam chceme. No tak. OK. A ještě jedna věc, tady teda bude. Moment. Tady teda akorát. Aha, tady nic není. Super. OK. No tak uvidíme, kam nás to povede. A pak projdeme teda tady celou. Guess they'll never learn. Asi ne, no. Vždyť si říkal, že ty harpie jediný, který umí tak nějak jako moment. Kadvenská kožená zbroj. Kdybychom znovu vyměnili. 15. Odolnost vůči podpálení, krvácení a jedů. No, co máme k vylepšení? Trpasličí vylepšení akorát. No, tak. Zatím si necháme tuhle. Uvidíme. Jo, tu je vlastně nahoru. Já teda moment, doufám, že jsem tam nevynechal žádnou možnou cestu. Ne, jdeme pořád správně. Akorát, že tady ty potvory budou zdržovat. Ale já nemám čas. Ty kráso. Oni nejsou jenom hloupí, oni jsou i kouzelní. Protože prolítli takovouhle silnou skálou. Což by dalo zabrat. Krucich, tady to vypadá. Ale tamhle máme. Tak ale už jděte do háje, já tady mám jiný úkol, než se s váma tady babrat. OK. Krystalizovaný sen. Ježíš Maria, ty vole, vy jste, kolik vás tady je? Kurva vole, do píči! Tak tohle jsem trošičku podcenil. I když ne trošičku, to kurva podcenil. OK, tak pojďte vy mrtky, vole. Po druhý už mě nenastáte na šestkách. Ale ty schoř v plamenech. A ty taky bys mohla už jít do hajzlu. Přesně tak. Jdeme dál, nebudeme se tady zdržovat vybíráním, protože mi dají stejně jenom oči. Počkat! Vydržte, holky, vydržte. Tohle, kdybych tak... Jak mě schází... Počkat, já jsem ho... Vybral jsem ho. Moment. Nevybral. Ano, teď tam má jenom zbroj a bez orénu. No, nevadí. Jak mě tady schází ten skupinový styl.
OK, holky. Party začíná. A to začalo rychlejš, než jsem vůbec se začal zabavovat. No tak. Ale. Zatancujem si trošku. Tak, paráda. Super, to vypadá na první... Nevím, teda mělo by jich tady být víc. První krystalizovaný... Do prd... Kurva drát! Tak tohle není dobrý, tohle přesně bylo to, co způsobilo záhubu minulé. No tak... Ale to já nemám na všechny tři... Že nejde to poškození z toho kvenu. No tak... Tohle... To si děláš prdel! OK. OK. Nechci nic říkat. Ale měli byste si vy mrtky kurva uvědomit, vole, že začíná být nasranej. A až kurva začnu být nasranej, tak to píči, tak to kurva teprv bude bolet, ty vole. Budete... Ty vole, to si děláš prdel. Kurva, cípni ty s... Keto. No, možná přece jenom... Filipa Elhard bude... Nebude tak hrozná. Jako tyhle ty mrtky zasraný. Tak kurva, to si děláš prdel! Víčo, abych měl kurva začít používat hodně ten kven a hodně se začít vohánět a otáčet, protože... Jestli tady zdechnu po třetí, tak se fakt naseru. No jeda, teď máme 13 oranků k tomu. Super, tak teď se zabít nenechám. Teď už ne, holky. Teď už ne. Víte co, já tady mám důležitý úkol. Počkat, co to bylo? Tady zase nějaký... Jo, tady je. Ty vole, kdybyste se radši ty vole starali o... No píč, tohle není dobrý. Dobrý. Zatím. Vy mrtky vole! Píči. Jo, tady jste. Tak to ne. Tak ty, končí. Ty vole, tady to bude hodně těžký. Dobrá. No, super. Tak to jsi mi teda vybrala hned, ty vole, ten kven. Já jsem mohl rychleji, když jsem měla takhle málo života. Super. Teď budeme muset chvilku... Tak, já jsem jim vzal sen a oni se nasrali. Oni jsou teď nasraný. Kurva. Ty vole, tím ubírá... Ty vole, ani hodno jim neuberu do... Ty vole, a hlavně oni mi tam... Kundy vole, zavedou, to je blbý slovo. Tak už cípni, zatáhnou. Ty mrtko! Ty pičo, mám takhle málo života! Tak to ne, vole, tohle ne, vole, tohle ne, tohle ti nedaruju. Ty zdechni už, kurva, do píči, vole! Zasraná sketo! A ty... Ty seš poslední. S tebou už se srát nebudu. Jestli to takhle půjde dál, tak jsem v prdeli. No, tak tady trošku zkusíme trošku si tady odpočinout, aby nám zůstal život, počkat, ale já se kouknu, nebo zůstal, aby jsme trošku víc dostali, nebo aby jsme trošku zregenerovali ten život, teď jsem hledal marně slova, omlouvám se. Tak, kde jste? Už vás slyším. A je, tak ty seš jenom jedna, takže ty jdi do hajzu. Počkej, ona je za mnou! Ty... A kurva, no super, ty vole. Že by ses na to... Jo, tamhle ještě, ty vole. Že byste už kurva šli do hajzu, ty vole. Už jako mě to přestává bavit, ty vole. Tak. No tak. Seskoč. Super, už můžeme zase seskočit. Paráda. A tudy. Jo, tudy se skočit. Žádný se skočím. OK. Ty vole, oni jsou zase...
Moment, vydržte holky, vydržte, hned se vám budu věnovat, hned jsem u vás. Kde seš ty, druhá? Tady seš. No tak, ty tamhle další. Jsi jenom obyčejná harpě, takže ty... Nemusím si s tebou hlámat hlavu, super. Tak, tady se koupnem. Tamhle máme... Moment, ty tady stejně nemůžu, super. Takže mě to zavede do prdele, já jsem zase pič. Takže tady, moment, tudy jsem při... ne. Tudy jsem přišel, ale tak tudy nemůžu. Ale nejdřív se jdeme podívat sem. My jsme to teda prozkoumali úplně všechno. Orény a zase kedvenská kožená zbroj. Ty vole, jo tady máme ještě totiž další sny. Nikdy. Opakuju, nikdy. Nechoďte rovnou k cíli. Protože k cíli vede víc cest. Kurva, OK, tak. Tu prdele, oni se zase nasrali, ty vole, že jsem jim ukradl ten sen. Ty vole, tohle to bude hodně, hodně blbý. Tak ale, ti to hajzlu. Ty vole, proč tady jenom na dvě, ty vole, když jsem si to vylepšil. Kurva, to jsou mrtky, ty vole, oni budou drápat. No tak to ne, holky, to ne, ty vole. Tohle se mi nelíbí, jako takovejhle boj, ty vole. Takovejhle boj nečestnej, ty vole, vy si myslíte, jako, že jste, za prvý jste tři, vole. Jo, to, že jste holky, to vás neopravňuje k tomu, že budete nečestní. Prostě jedna po druhý, pěkně. Vyverny taky čekali. Nevím teda, jestli budou čekat tady. OK, tak. Koukneme se. Kde jsme to prošli? Takže ještě sem, tam bych měl mít čtyři. Čtyři, myslím, že tam byly ty sny. A možná, že tam budu, že budu mít u sebe i ten sen. Počkej, tady se skočíme. O, tak takovýhle. Tak, uvidíme. Ale chtěl bych najít všechny, protože... Jo, tady je, přesně ho vidíte, tady. To byla rána. Že jí křídlo zůstalo ve skále. Tak, další krystal máme. Oni se zase naserou, ty vole. Já jdu radši... Ty vole, tohle mě nepustí. Jo, tohle mě nepustí. Kurva drát! No ale, mám tady vlastně tu taktiku, jakou zvolili Spartani. Počkám si pěkně tady v tomhletom průlivu, nebo průchodu. Tak, to je správný slovo. A oni budou... na mě jenom po jedný. Takže, kruci. Tak pojď. Tak pojď. No, nevidím rozdíl. Nebudem to brát všechno, takže ještě teda se musíme dostat do toho třetího. Počkat, teď se podívám. Do toho třetího zákoutí. A pak se teda podíváme na všechny, moment, na všechny sny. Tamhle ještě, přesně ta, červenej. Oni se zase naserou. Když teda přilítne, no moment. Hele ty vole, už by to jako mohlo stačit, ty vole, tady. Tak, paráda. Máme na sobě kven, super. Tak, berem. Tak, kde jste, holky? Hele, teď jenom dvě. Super. Tak, to už je lepší. Ale tady nemáme žádný místo, kde bychom se mohli schovat. Nebo ne schovat, kde bychom mohli využít vlastně přírodní zákonitostí. Kde bych mohl stát jenom já sám. Tak, pojďte. No tak. Kruci! Dobrý. Tak. Prostě budeme muset se spolehnout na meč. Přesně tak, jak nás učil Vesemir. Tak, tohle máme, takže máme všechny čtyři sny. Myslím, že jsou čtyři. A teď můžeme teda...
the head of a king. Take it to Sheila. You know where. She'll give you coin and further orders. Heavy. How am I supposed to carry it through the forest? I won't be able to draw my sword. You'll go unarmed, in common clothes. Try to sneak through unnoticed, but if anyone asks, you'll bring in the witch some sausages. You can see it a mile away, and it stinks of vinegar. I'll have to find a thick sack. Go on, quit complaining. There's no time. No vydá. Ani artefakt s nejsilnější magickou silou. Kurva, vy jste do prdele! Ono se tady video říct, ty, tak tohle je prdeli, tohle je hodně v prdeli, tady si musím najít asi nějakou přírodní zákonitost, ale tady je to na píču, protože tohle mi nepomůže. Ty vole, já myslel, že... Kurva, oni jsou nasraný, ty vole, jako letu sen, ty vole, je tak cenej, vy mám mrdit. Do prdele! Kurva drát. Ty vole, těch je fakt namrdáno. Ty vole, co to má? Kurva drát. OK. Tak, tady bychom to mohli využít, tady ten průles. Tak, ale chcípneš už ty vole, kolik to vydržíš ty pičo? Kurva drát, vole, tak to můžu se rozsekat jako první. Pak jdeš na řadu. Ty pičo, a tady zdechnu, ty vole, to není dobrý. Ale měl bych si dát znovu kven, přesně tak, aby mi ho hned vyplácali mrtvý. Do piči, ty vole! Kurva, tohle není dobrý. Tohle kurva není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Táhněte do prdele, vy kundy, vole, zasraný. Kurva drát. Ty vole, jsem zašel do slepý uličky, tak tohle je hodně v prdeli, do píči, nech mě, vej. Ty vole, tady se ještě objeví jiná píča, vole. Do psí prdele, táhni. Ty kundo. Ty pičo. Tak, tady jsem. Nechte mě kurva bejt, já nic nechci ty vole od vás. Já chci jenom teda ten tu sochu. Tak. No super, Geralte, ty vole, teď jsem zmáčkl špatný tlačítko, ty vole, a to prdeli. Kurva, už jdete do prdele. Tak. Další. Tak, už jenom tři, už jenom dvě. Super. Ty jsi měl dát nějakou... To je ono, poslední, tebe si vychutnám. Kde seš? Ty máš ještě plný život. Tak by taky ne, ty vole, když se zdržela za nima všema, ty vole. Kurva, vole, fuj. Ty kráso. OK. Já myslím, že už by mohli být pryč. Tak, použít promítač, určitě se koukneme. Tak, viděli jsme sny, teda letův sen, takže ten nepotřebujeme a určitě se koukneme na všechny a třeba se nám rozsvítí, třeba se nám pospojuje to, co jsme doposavat neviděli. By the gods, they're closer and closer. They'll not catch me. They'll not find it there, over my dead body, horses. You'll never fathom Master Baltimore's secrets. It's not far now. No, tak... Tohle nám... moc neřeklo. Beautiful as an elf, my lady. Come to me, my hero. Let's fuck in the barn. Ah, the luck. To think I wanted to play dice with the others. Call them too. It'll be lovely. Co to bylo? Vesničanův sen.
Tak, tady jsme viděli dračí. A poslední. Eseth Mahon, tal este impedon, ilorannet ilorian, feredein Mahon, hel daumas. OK. No, možná by bylo užitečnější, kdybych přece jenom rozuměl elfsky. Tak, asi není potřeba se dívat na ty sny znova. Takže jdeme zpátky. A dáme teda sen Filipě Eilhart. Já teda teďko nevím. Počkat, moment. Jo, počkat. Buff na magii splněn. Super, takže teď se za prvý kouknem se. Já tady asi se budu muset rozhodnout, jaký sen jí dám. No, ale nebudu předbíhat. Zatím teda máme ještě dostatek počkat. Takže teď konc ječko, protože tohle to bude možná. Možná ten úkol, na který si matně vzpomínám, že jsem ho teda neudělal. Tohle to bych se mohl podívat. Tak, tohle to. Takže Tris, takže stejně musím za tou, za Filipou, ale tohle bych asi mohl zkusit teďkonc, protože to je vedlejší a nevím, jestli kdybych šel za Filipou, pak ho budu moct splnit ještě, ale teď se teda tady budu muset vymotat odsud tamhle nebo tu. Počkat, asi jdu zase špatně na druhou stranu, přesně tak, jak jsem předpokládal. Jo, a tady jsem zase ale u toho. Tak, teď už bych řekl, že jdu správně, že ano. Jo, kulový. Do prčic, tak. Jo, tady musím nahoru, já jsem slepej. Dobrá. Tak, teďkonc teda asi to bude. Do prčic! Víš co? Už. Jako vám to nestačilo ta nakládačka, ty vole, vidíš tady spoustu těch zbytků z vašich kámošek. Už si nepokecáte moc, holky. Nebudete se bavit, jak kartěnka na zobák je nejlepší. OK. Hele, jestli vypadneš, ušetřím tě. No, tak máš smůlu prostě, víš co, mě je to furt, mě je to fakt jedno, tady můžeš schořet. Hele, plameny se nehodí k týhletý oranžový, takže měla bys si na to dát pozor. OK, plácám kraviny, už fakt blbnu. A teď jdu ale, do prdala ty vole, jděte do hajzlu už ty vole, já jsem fakt už nasranej, protože tyhle ty kun. OK, dobrý. Tyhle ty zasraný kříženci ty vole se slepice a nevím co ještě je dohromady. Ty vole jděte, moment. Počkat, proč já mám. No, možná už to vypadá, že. Dobrý, zatím teda to vypadá, že už bych nemusel používat nebo nepotřeboval kven. OK. Ty vole, jděte do prdele, ty vole, už myslel, že jsem venku. Tyhle, to je ta poslední celá, no vole. Ale ty vole, hoříš a vůbec ti to nevadí. Co kdybych tě nechal schořit? Ty pičo, tak jeho života mi ukradla, tak to ne, holka. Fuj. Dobrá, jsme venku. Tady to bude muset zase zamknout, ale. Tak. OK, jenže ty.
Ty svině se objeví. Tak, jak vidíte, tamhle je kámen. Ty vole, do prčice, já jsem si vás užil, ty vole, dost v té posraní. Ty kráso, tohle není dobrý. Ty vole, kolik vás tady je zás do prdele, ty vole. Ty kráso, ještě. No super, ty vole. Pěkně, pěkný skok, pěkný švih. Geralte, ale ty vole, kdyby se trefil, bylo to mnohem účinnější. OK. Tak pojď, ty mrtko. Že by si chcípla, ty vole, že bys mě nechala na pokoji taky, ty vole. Akorát tady nechápu. Kruci! No tak, akorát nechápu, proč se to ne... Ach, to se bude muset... Do prdele, ty vole, si zemřu tady, vole, tak se fakt naseru už, ty vole. Takže táhněte do prdele! Obě dvě poslední kundy. OK. Stačilo vám to? Řekněte to všem svým kámoškám, vole, harpím. Ať mě nechají na pokoji. Ty vole, jdi už do prdele. Kolik vás je zase? Víš co? Mě už to vážně nebaví. Mě už to vážně nebaví, já to šlu. Já to zkusím tady projít. Aniž bych se s nima sral. A uvidíme, že oni mě sledujou. Vypadá to, že mě sledujou. Kun! Tak to není dobrý. Víš co, táhni do prdele. Super Geralte, ty vole, kdybys jako nemáchal tím mečem zbytečně, byl bych velice šťastný. Kurva, tohle bude bolet, nejspíš, tohle bude nejspíš bolet. Tak, to je skety. Tak, pojď. Tak teď už ale doufám. Což poslední. Tamhle nějaký nízdo, tam nejspíš nevyskočím a ani to ani si zkoušet nechci, takže teďko rychle pryč. Nebudu vybírat nebo vybírat ty mrtvoly, protože to bych stejně potom prodával a akorát to zdržuje. Tak, tady se teda koufnem, jestli teda, když vypadá to, moment, podíváme se, ale tohle nechci. Tak, podíváme se tohleto, že bychom to zkusili, jestli tady bude. Yes, you're beautiful, my queen, my lady. You're a wondrous sight. All in your nest, envy you. Hope I'm not interrupting. Pretty warm for this time of year. It is colder usually, isn't it? The mages must be up to something. Oh yes, they devise with experiments. Always changing the world. They'll botch it one day, and it'll be the end of us, I tell you. I shudder to even think about it. Oh, Colin. I want you to have this feather. I have no use for it. No, thank you. Neither do I. Neither does this collector, you mean? Yes, yes, neither does he. I wonder why he needed a specific number of feathers. Perhaps to match the number of empty spaces in his feather album. Don't see how that would matter. It's immensely important! Well, I guess I don't know much about collections. Tak, já myslím, že jsme to splnili. Úkol splněn. Paráda. No, byl to úkol, kdy vlastně chtěl přinést pírka pro nějakého sběratele. Moment, jo, pro nějakého sběratele. Tvrdil, že to je pro sběratele. Tak, teď jsme se dozvěděli pravdu. A myslím, že jsme získali tady trofej
Zbroj, zdraví, zranění způsobené jeden bonus ke zranění znameními. Kde mám trofej? Tady mám trofej. V tomhle chodit určitě nebudu. Protože to takový... No prostě mně se to... Kde mám trofeje? Tady mám trofeje. Já si dám určitě břez... Tady mám vlastně zbroj 8. Takže... Není co řešit. Jo, je to vtipný, ale z praktického hlediska úplně nepoužitelný a úplně zbytečný. Tak, teď teda máme, co máme za úkol? Nic nemáme za úkol. Zkusím teda tady to, ale to já budu muset asi hledat ten dům. No, budu muset prostě najít ten dům a ten bych asi zkusil najít a to, ale s tím vás nebudu zatěžovat, nebo to bych nenahrával, protože abych lítal od domu k domu a koukal do jednoho, druhého, kde co je, kde co najdu, jestli tam něco vůbec najdu, asi není potřeba. A jestli to je ten úkol, který myslím, že to je, tak to bude hodně těžký potom ho splnit, ten asi nezvládnu sám. Ten jsem teda při prvním dohrání nezvládl, takže se budu se podívat nejspíš do návodu. Takže já už bych to tady ukončil, kouknem se teda tady. Možná jsem si měl prohlídnout ten sen ještě jednou, když jsem teda chtěl hledat ten Baltimore dům, ale... Moment! Co to bylo? No, jsem asi. Nic. No, končím tady teda, já to projdu tady, najdu teda, co se skrývá v tom domě a uvidíme se teda u další epizody. Takže, díky moc, že jste se podívali, díky moc za každý komentář, budu rád, když mi napíšete cokoliv a to bude teda pro dnešní epizodu všechno a uvidíme se zase u další epizody. Takže se mějte, díky moc a u další epizody. Servus.